Takže čau, já jsem Kosík Flyer. Vy tak jsem včera říkal, že hledáme furt. Tak teď jsem se rozhodl. Ne pro nás, protože to udělám někdy jinde, třeba až bude odpoledne. Tam jdeme teď. Můžete vidět, že tam je taky něco strašidelný, ale... Uvidíme, tady mám ještě bramuky, aby jsem se nebal. Kousneme si. Koloby. Můžeme jít. Zase energie. Tady jsou lidi pod tajto dravu, jsou hodně těch vojáků. Asi přes kolik 3000 vojáků jich tam je. Já tam byl taky čel něco, jak jsi říkal. Co? Včas tam něco viděl. No to bylo v té tmě nějaký stín. Štíp, tady vzadu můžete vidět zbytov a tam nejdem. Protože se tam bojíme. Můžeme jít. A aby se vám nehlá, tak teď myslím, že je... Počká, dokážu vám to. 21:52. Vidíte to? Jo. To jsme ještě nešli. Takže lidi, tam je zase to, že to se nezbavíme. Já mám úplně strach, koukejte, jak se mi klepou nohy, koukejte. Co bych ten, jestli tam něco není. Jsem co by tak utečeme. Tak můžeme jít. Jak můžete vidět, tady jsem jednou, jak to bylo velké, to dělal zase. Tak tady jsem jednou byl odpovědné, to byl jste to a tak. A Matěj jakože tam kopnu, jakože nechtěl nevíš, já jsem, a on to máš obzor na sobě, a já jsem to chytil. Skrychlej. Nic. Svačinka, no. Na dobrou náladu. Mám jít. Pruška. Nic. No to je pes. Kam jde máš? Jdu. Nechci říct jako, že nic lidi, ale to je taky strašidelný. Tady to je takový park, ale je to tady strašidelný noci. Jsou po něm pohledem, tady je furt ten zbytok. Takže lidi nejdem tam, až by to jdeme tam na tu druhou stranu. Dobrý. Tam utíkáme. Tak utíkej, dělej. Proč? Ještě chodí za náma zbytel, ten je hoř. Dobrý. Tady by se být ve nechtěl vidět. Prostě si, vzpomněte si, že jste prostě přesně tam třeba v bytovce a vidíte prostě z okna hned bytov. To je úplně strašný. Že, kameramane? Ano, pane. Neříkej ano, pane, říkaj už normálně, jo? Ano, pane. Počkej, koukej. Jdeme se přiblížit. Dobrý. No, dáme. No, to mi dáme. Já jsem ještě nebyl. Aspoň ještě vám ukážu něco nevím. Možná tady se skrývá asi ten rádek do demona šel. A ještě tady je i mačec X možná. Musíme jít na ně. A hledat je. Chcete vidět? No, chutnejte. Vám dám, koukejte. Mňom. Nedám vám. Pokud nečujete, já vám třeba dobro chutě, já to dochutnám. Výborně.
10 z 10, mňam. A když jsme šli tam tu, dobře jsme se vydali lidi, když jsme šli tam, tak tam, to, tam je úplně tma. A tady ne. Co je? Co jde z toho baráku? Jestli to něco není. Nebo někdo asi kouká horor. My chceme koukat s váma! Ty puzeranti! What the fuck? Nepustil by tu ne? Tam někde. Takže nevím, na jaké strany jsme šli. Tak až příště. A příště lidi půjdem tou druhou cestou. A musím nám co do komentářů. Vy to vůbec neplníte. A ještě jste zapomněli. Proč nám nepíšete? Nepíšete? V tom, jak jsem vám řekl, v tom lese, abyste jestli tam nebo tam. A vy nic, vy nepíšete. Ani v tady tom nám nenapíšete nic, že jo? Ano, pane. Přestaň už, kamerone. Kámen přestane. Takže zase jsme nanašli, zkusíme jiný projít místo. Zkusíme ještě trošku tam na zbytov, trošičku jen. Zase jít tam, jestli tam něco není. Ta huk už je modrá. Se jdeme kouknout, jestli tam není. Jestli tam někdo bude, tak utečeme. Tak ještě se bojím. Dneska jsme koukali s kameramanem na to, na také také a to je úplně strašné a je to v Japonsku, takže to nechceme vidět na ní. Vlastně to se tady nedostane, takže to je zbytečné. Zase jak včera. Hej, tedy by to tam bylo zase, já už tam nejdu, ale. Jenom to projdem. Přibuš to radši ještě. Co to je? Co je v tom pytli? Pomalu, pomaličku. Co ono se to pohlo? Co? Tam něco prošlo. Kde? Už to neuvidíš, tam něco prošlo. A když se tam něco stane, tak rychle utíkáme. Přes k parkoviště. Tady je. Koukej dál. Počkej. Co byš to na celý? No, svíčka, že jo? A vlastně nás chrání babička, takže... Když koukám do toho, tak je to lepší, když koukám na mě, tak se bojím. Jdeme dál. Pomalu. Když tam nejsem, tak se bojím, takže můžete za mě něco jít. To byla hlava. Co je, vidíš to světlo? Ty? Co? To mi hlava, tady. Tady je, větší světlo město. Zase. Jdu pryč. Koukej to vidí. Jdeme rychle pryč. Jdeme. Hej. Takže lidi, zase jsme to nedali a bramborky nepomohly, takže musíme zase zítra nebo někdy. Příště se uvidíme a čau. Hledáme dál.